Takže čau tě lidi, jsem tu Jadumí, že já vás vítám u dalšího videa. A dneska tu máme takové prvé video, len abyste prostě viděli, čo Dumíš hraje, hej. A teraz vlastně jsme v hře Saints Row The Third, koupil jsem to na Steam za 6 euro so všetkými DLCčkami. Takže úplně burst! No, a já tu mám svojho akéhosi Deutsche Power, protože například, no. Vlastně teraz vidíte toho krásného, no dobré, tak to. Deutsche Power, hej, úplně mega Deutsch. Ještě ten účes jeho. A k tomu ty fuziky. No, Deutsche Power. Celý můj gang je silně německý. Bohužel musíme být všetko fálové, protože my jsme svagery a jsme svatí. Protože Němci byli svatí, takže Deutsche Power. No a my teraz, počkaj, já si ještě z bejvaku z garáže, čo máme v garáži. Dobre, máme tu kajak. Anger Tiger, sexy kitten. No, set panda. Super, máme tu dobré věci, ale já chcem jít do heliportu. Pojď. Jak se to nechce načítat. Heliport. Prečo, čo to je? Dobré, heliport. Salem, co to je? What the fuck? Metla? Nice job. Nechcem Voltor. Já chcem Interceptor. Teraz se na něm nacházíme. Má to nějaký gulometík. Ale ho nevidím. Kde se nachádza? A jo, tu dole. Jo. To je cool. OK. Nevím, jsem podal. Teraz si tabom můžeme vlastně do našeho telefonu jíst. A dáme si nějakou misiu. Pierce. Jdeme za Piercem zase. Andy. Dáme si Andyho, protože to je takový týpek. Jo. Takže, no, tento vlastně týpek, čo máme od něho tu misiu, tak... Jo. Jo, už to je, režim letu, vole. Já, jak se to vládá? Jo. No, letáme. V našem městečku my se vlastně dostaneme na tu scénu tímto letom. Naozaj, já jsem ještě nikdy nelietal, protože právě tento bunker tuto našu skrýšu. Tuka. Nespamuj. To není zdravé. Toto vás hněvá trošku, já si přidám fanoušikov na Steam, prostě čo mi pošlu, s tím problém, no důmákov, fanoušikov, důmákov na Steam, ale prostě někdy, keď, tu je nějaký smog, keď mi někdy spamujú cez natáčanie, tak to je trošku smutné, no. Jako někdy pokecáme na Steam v pohodě, keď nič nehrám, ale prosím vás, keď hrám něco, nepíšte mi. Čo je toto? Vím, že takto sa ovládala jedna stíhačka vo 4, pretože som videl tutoriál. Ale keby náhodou niekto ste mali ešte 4, hej, tak môžete mi ju poslať ako. Určite by som zahral. A uvidíme, teraz mám trošku na YouTube rozrobených scén ako sérii. Čo samozrejme je super, že ich mám rozrobené a že vás bavia. Sú konkrétne dve, je to Survivor, Survive. A multiplayer zažitky z Rastu. Takže ak by ste náhodou ešte nejaké pár videí, fakt ako občasne chceli nejaké videa. Napríklad z toho, čo Dumíš hraje. Crap. Tak mohli by sme si dať. Jo, teraz máme... Jo. Teraz utekáme, pretože ja som vlastne... Bum.
you know how to fly this, right? Shouldn't be that hard. And the locations of the transmitters? Probably programmed into the computer. Fuck it. You really know your stuff. It's kind of my wish I was more like that. Look at everything we've done in this film. No. Teraz. Jsme vlastně v stíhačce a už bude se za chvilku natáčet. To dá taky pěkný efekt. Ještě se tu rozpráváme. No a postupně se prepneme do režimu letu zase a doletíme teraz tam. Lebo vlastně se v tomto městě natáčí jakýsi sci-fi film, kde jsme vlastně tuto princeznu v tom autě, či v této stíhačce, co teraz vlastně vozíme, tak jsme ho zachránili a máme tu a už se natáčí. No. Takže. Crap. Vím to, že ty nejsi zničený. A už já jen ten vole. Tak, já teraz rozbijem těba. OK, kam teraz ale? Ubraň se, než se vírus nahraje. Nepřátelská stíhačka. Yeah. Nahráváme jakýsi vírus, to je cool. Nepáčte, ludkovia. Keby som, ja tam trošku nejak videl. Bolo by to uspokojenejšie, ale dostane sa na dosah vysílače. To si to dovolil do mňa vysať. What the fuck? 9. 9. Proste 9. Nevadí. Někdo prostě má sundal a já jsem tak trošku nedával pozor. Já jsem rebel. Boom. Rozbijím tě. Hledá se to. Wish I was more like that. This is sure. Here we go. Bam. I'll destroy the shield generator to open a link to the transmitter. And I'll upload the virus so we can shut these all down. Will that kill your people? Yes. With their minds still connected to the hive. No. Už jsme to tu zničili. Tuka! Napište do komentárov, že Tuka je dement. Všetci teraz, jak ste to videli. Tak. To je kokot. Dostanete se na dosah vysílače. Hej more, čo ty tu, hej, felák. Bam. Za mnou, ue. To je debil. Serem na gramatiku, ty vole. Nechápe, čo to znamená, ty vole. Další borec. Ne, dostal som. Dostal som. Šupá, vole.
Dobré. Musím jít zase za... Jo. Nahraj se, vole. Já značuje je kdo jiný. Chci hrát, nepíšte. Tak se dám radši do offlineu, vole. Dobre, nahrali jsme vírus, hej. Oh, máme to. Proveď nálet. Nízký led, ale. Ale kde ho mám provést? Toto byl nálet, vole. Válej sudy, no. Proleď pod mostem. Kde máme most? Já to proletím, vole. Ne, toto je tento most, vole. To jsem se rozbil s vrtulníkem, vole. Akrobacie. Can we just get to the next scene now? See? What I tell you. Yeah, well he deserved it. You did right, he did. Still, thanks for the encouragement. Certainly seems to be working. Dobre, už jsme za chvilku v ďalšej scéne na tohto filmu. Ej, a už jsme tu. Kurva, ne, tak toto asi robiť nemám. 9. Nevadí. Dúfam, že ma to nedá zase na začiatok tej misie. Nechcem lietať, prečo mi nemôžu dať motorku, vole. Poď. Bum. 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 On je, viem, že je achievement za to, že zabíjate tých kameramanov, hej? Hej, hej, hej. Bum. Dostal som. Nepriateľské stíhačka, vole. Vrtulník. Don't shoot my cameraman. Obzeráme sa. Ej. Bitch. Oh crap. Poď, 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 poď. Ne, dostal som.
Bum. A on dostal taktěž. Ještě tu máme malého zmeda. Bum. No, nahraj se, vole. Tu ti to rozbijem. Já to auto rozbijem. Ono zmizlo. Dobře. Takže jdeme zase na tretí vysielač, absolutně nevím, čo teraz robíme, jsem trošku mimo toho, ale je to svek, baví ma ta hra, je to strašně ujeté, jak tu to teraz napísalo, to je dobré slovo, no, zábavné. Ich postery máme, ale jak povedali, si to ani nevšimli určitě. Dobré, kde máme ten vysílač? Jdi k třetímu vysílači. A to byla pasť! Oni nás úplně odlákali, aby nás stražili. Tam nějaký tučko, asi zápasnická arena tam je, tam pojdem pobyt všetkých, because Deutsche power. Bam, napred, idu strely, because svak. O, oh, tam je striptease bar, o, oh, lelelelelelelela. Dobre, vypil jsem motory. Kurva, a je to tu zase ojeb. Není to ojeb, ale... Ono je to až z tejto strany, vole. Bam. Dobre, toto by bylo prvý štít. Tři pána, oni ještě vertikálně stávají. Totálny svager, jak se pově. Beginning upload. Oh crap. Tak počka, teraz jsme zjistili, že zabijeme reálných lidí pre film? Či čo? Tak já jsem si to všiml, jako nevím jak ví, ale... Já i tu naschle zabijem. A bitch! Něco tu po mně střílí. Kamaráde, ani jsem si tě nevžímul. Bum. Ne. What the hell? Má nový respekt, vole. Budete mať všetci rešpekt voči Dumišovi. Protože Dumi je zabiják. Do piče. BUM. Nic tam nebolo, ale